Čtyřúhelníky, dívám se na druhý žlutý rámeček, ten je nadepsaný strany čtyřúhelníku tak se na to podíváme. Strany čtyřúhelníků jsou úsečky, které mají krajní body v sousedních vrcholech čtyřúhelníků. Můžeme je zapisovat jako úsečky nebo popisovat malými písmeny. Tak tady jsou dvě možnosti, na to jsem sám zvědav. Takže jak to bude? Tereska rýsuje čtyřúhelník, který má ale pravé úhly všude. Vidíte, jak si tam pokládá tu risku? Čtyřúhelník má čtyři vrcholy, no a strany má jaké? Strana AB, ale můžeme ji popsat malým písmenem A. Strana BC můžeme ji jednodušeji popsat malým písmenem B. Strana CD popíši malým písmenem C a strana DA a tu popíši, nebo spíš označím D. Dobře, takže to máme strany. A teďka ty strany, protější strany, takže to jsou ty, které leží naproti a sousední strany čtyřúhelníku mají společný vrchol. Takže které jsou sousední? Ty tady je společný vrchol. Tyto dvě mají tady společný vrchol. Tyto dvě strany mají tady společný vrchol a tyto dvě strany sousední mají zde společný vrchol. Tak a tady to máme ještě jednou přehledně. Čili strany popisujeme buď jako úsečku, nebo malým písmenem, čili stranu AB mohu popsat malým A a tak dále. A teďka tady máme dvě možnosti vzájemného vztahu těch stran. Buď jsou protější nebo sousední. A u těch sousedních tady máme napsáno, že mají společný vrchol. Strana AB sousedí se stranou BC je sousední, protože má společný vrchol tady B, tady se drží za ruce. Tady ty jsou také sousední, protože se tady drží za ruce. Mají tady společný vrchol. Tyto dvě jsou sousední, tyto dvě jsou sousední. Tady je společný vrchol, tady. Kdežto ty protější žádný společný vrchol nemají. Ty na sebe natahují ruce přes ulici a vůbec se na sebe nemůžou dostat. Strana AB je protější se stranou CD. Takže rozumíme, Umíme popsat strany jako úsečky i malými písmeny a dokážeme rozlišit protější a sousední strany.